Řízeň, chceš napít? Pojď. Bude, 6 metrů nad. Bude, dobře. Od na balon šupáku. Po tebe! Hezky, Staníku! Yeah. Jo. Ten balón. Pojď. Pojď. No pojď ten to. Den dám. Pojď tam! Kurva, chlapi, do prdě! Hej tam! Podívej se, ty vole, podívej se, jo? To doběhne, ty vole. Don't you say it.